Hledáte v Třeboni prostory pro kavárnu? My připravujeme do nabídky tyhle v Sokolské ulici. 122 metrů čtverečních, dvě velké místnosti, dále navíc kuchyně, zázemí pro personál, dámské, pánské toalety, invalidní WC a technická místnost s výlevkou. Vstup z ulice Sokolská a druhý z průjezdu. Stropy, omítky, elektřina, voda, odpady, podlahové topení. Shrnuto potrženo po kompletní rekonstrukci. Možnost parkování v ulici na Sadech, kdy první parkovací místa jsou už 50 metrů od domu. A my pokračujeme v dokončení tohle prostoru. Jestli máte zájem o více informací, kontaktujte mě. Jsme realitní makléři Martin & Partners.